V Geyerových kasárnách podle mých informací byl archeologický výzkum dokončen. Následně nastoupila fáze jeho znova zakrytí. To zakrytí je provedeno v souladu s požadavky památkové péče i s požadavky archeologické organizace, to znamená, aby se archeologický nález nepoškodil, byl zakryt geotextilií a následně zasypán, aby mohly probíhat stavební práce nad tím archeologickým nálezem a aby stavební činnost ten archeologický nález nepoškodila. Je to pevnost barokní, sloužila k ochraně pohraničí, což je z pohledu České republiky v současné době zajímavá informace, ale tehdejší České království bylo součástí Rakousko-Habsburské monarchie, takže skutečně Hradec Králové a Jaroměř, respektive pevnost Josefov na místě obce Ples, chránili pohraničí proti vpádu ze severu a ze Slezska. Zbouraná byla v druhé polovině 19. století, vlastně již v roku 1850 byla poprvé jakoby zrušena, následně byla zase aktivovaná, sehrála svoji úlohu roku 1866, kdy tedy neměla válečné úkoly v té bitvě, ale měla tvořit týl pro bojující vojska rakouské armády. Následně byla definitivně zrušena. Ta jednání o převzetí pevnosti město vedlo mnoho let. Až roku 1893 byla podepsaná transakční smlouva, kdy město převzalo všechny budovy a všechny pozemky, kde mělo za úkol tu pevnost jednak zbořit v dané lhůtě a mohlo ty pozemky dál rozprodávat.